Tak já vás zdravím a tentokrát žádné cesty, ale jsme doma. A čeká mě pár dní doma, což vždycky znamená to, že musím stihnout všechno, co tu na mě čeká a nějak si napracovat věci trošičku dopředu, protože pak mě zase čeká cestování, nečekaně. Takže musím doma klasicky prostě poklidit a já nevím co všechno. A potřebuju trošičku překopat Mijunky pokojček a vybrala jsem krásnou poličku, takovou poličku domeček uvidíte. A taky já každý rok posílám vlastně, nebo kupuju dárečky dětem do dětského domovu a taky vlastně babičkám a dědečkům do domova důchodců, takže o tom si taky něco povíme. No a nejdůležitější část, která mě čeká, je vyndat si zimní oblečení, protože venku už to začíná vypadat, že zima je tady. A já ještě vůbec nemám vynaný zimní oblečení, takže to musím všechno spacifikovat, takže klasicky letní do pytlů a zimní z pytlů pěkně na věšák. Do toho mám objednané nějaké nové kousky, takže jsem řekla, že nějaké starší kousky zase posunu dál. Takže to mě čeká, no a přemýšlím, co ještě. No, bude toho určitě spoustu. A já říkám, ten čas doma, to je vždycky místo takové té pohody, co bych si tady mohla užívat, tak prostě jenom doháním resty a to je vždycky šílený. A chtěla bych třeba víc cvičit, ale prostě na to vůbec není čas, protože já ráno odvezu Mijunku do školky a přijedu prostě, dejme tomu, před 9 domů. Do 11 tady sedím u počítače nebo se prostě snažím něco udělat doma, což jako 2 hodinky není úplně dost času. Pak jedu pro Mijunku do školky a pak se vlastně vrátím, musím Mijunku uspat. Mám třeba hodinku a půl na to, abych zase něco udělala a pak už se k ničemu nedostanu, protože mám Miju na krku a už to jako moc nejde. Takže je to takový jako hodně hektický, ale já mám pocit, že listopad a prosinec je vždycky hektický a já si vždycky říkám, že si to chci užívat, takovou tu pohodu doma, ale prostě samozřejmě všichni klienti a všechny takové ty firmy, s kterými spolupracuju, tak před Vánocema mají různé večírky, akce a podobně, na kterých nemůžu chybět. A potom samozřejmě je spousta předvánočních akcí na různé produkty a přesně ty moje spolupráce, takže mě čeká spousta točení, focení a je to prostě každý rok stejný a každý rok si říkám, že si to udělám jiný nějak a ono to prostě nejde, protože to prostě nejde. Takže mě teď čeká ještě takových možná 14 dní celkem hektických, ale pak už jsem prostě řekla, že ne, že si to fakt chci užít a do té doby bych ještě chtěla nějakým způsobem dárky zařídit a tak. A to vůbec nevím, kdy budu zvládat, ale mám to aspoň v hlavě víceméně. No, takže určitě ještě připravu jedno video, co budou takové jako vánoční dekorace, abyste viděli i jak to tady doma zdobím a jak to tady u nás vypadá. A druhé video, co chystám, tak právě budou tipy na vánoční dárky. Takže věřím, že se vám to bude líbit. No nic, jdeme teda na takovej můj home vlog. Tak, já jsem Mijunce pořídila takovouhle poličku. Oni to teda berou i jako domeček, třeba pro panenky nebo tak. Každopádně měli to v IKEA i jako poličku na zeď, takže mi se to hrozně líbilo. Uvidím, až to sestavíme. A já už jsem tady lehce v procesu. Akorát jsem si třeba vůbec nevšimla, protože v IKEA to bylo bílé, tak je dřevěná. Takže potom ještě budu muset natřít. Ale nejdřív ji musím samozřejmě sestavit.
hotovo. Ještě je k tomu teda zelený komín. Nechápu, proč k tomu dávají zelený komín. Ten patří takhle sem, ale mně se to popravdě líbí i bez toho. A tady koukám, že mi to ještě nesedí. Prostě to tam nesedí a nevím proč. Pak to ještě přimontuju trošičku víc, takže tohle bude... Chtěla bych, aby to byla polička i třeba na knížky a bude tam i nějaký plyšáček, prostě takový jako... Uvidíme. Mně se líbilo, že to je domeček, že tam mám vlastně i tu postýlku domečkovou, takže to bude tak jakože hezky vypadat. Uvidíme, jaká bude realita. Když tak to dostane na zem a udělá se z toho domeček pro plyšáčky. Zatím má domeček trošičku jiné využití. Mimka ho objevila a nemá koník být s koníkama dole? Ještě tady mám malýho oslíka. Tady je oslík. Oslík je tam dole, v tom domě, tady. Tam je oslík. Tak než Domindu natřu, zítra jsem říkala, že tam dojdu, natřu ho, tak zatím ho budeme využívat takhle. A potom bych ho asi chtěla buď tam, anebo tady. Ještě nevím, musím to vymyslet, kde bude vypadat nejlíp. A říkala jsem, že ho asi natřu na bílo, maximálně, že třeba jako růžovou střechu, ale nevím, jestli nebude hezčí, když jako bude celý bílej, no. Domeček je hotovej. Je trošku flikatý, protože jsem ho natírala s mijunkou, tak to trošku podle toho vypadá a myslím si, že někdy budu muset ještě dát nějaký nátěr a hlavně samozřejmě ze spoda. Každopádně takhle vypadá a mně se líbí moc. Je za mě jako lepší než to hnědé, protože sem se nám to úplně, jak vidíte, hnědé nehodí. A přemýšlela jsem, kam ho dám. Varianta 1 je, že by byl tady. Varianta 2 je, že by byl tam. Ale nevím, jestli nebude vypadat blbě, že má jako jeden domeček, pak by byl druhý domeček. A uvidíme a jdu to zkusit. Tak jo, varianta teda 1. Já si myslím, že to vypadá dobře. Tady ještě vidím nedokonalost, nevadí. Ale to vypadá fajn. Varianta 2. Já nevím, mě vadí, že asi hrozně moc svítí na té... Ježišmarja, ještě bych to odřela. Na té šedé zdi. Jestli to prostě na té bílé není lepší. Asi jo. Tak jo, takže já mu dám ještě nátěr číslo 2, možná 3. Já si myslím, že 2 by mohlo stačit. No je takovej nedokonalý lehce, no ale říkám, dělali jsme ho s mijunkou, tak to podle toho vypadá. A pak ho už jenom přimontujeme a bude hotovo. Tak a jsme klasika v mé oblíbené části. Zase v šatně. Jsem si udělala kafe do takového
medvídkovýho hrníčku. A akorát jsem přišla z fitka a musím se vrhnout na to zimní oblečení. Ale ještě předtím jsem vám chtěla říct, že jsem včera byla v Brně. A určitě jste to už viděli na Instagramu. Každopádně já jsem vlastně před asi 3 měsícema nafotila kampaň v Polsku. A fotili jsme to a točili 2 dny. Bylo to úžasný, bylo to obrovský a bylo to přesně takový, jaký jsem si to přála zase zažít, protože když děláme něco tady, tak je to hodně třeba spojený s tím Instagramem a ta produkce třeba není tak obrovská, ale jelikož tahle kampaň fakt je velká, tak a to podle toho prostě i vypadalo a i vlastně můj partner, který tam byl se mnou, mi pomohl s Mijunkou, tak říkal, že to bylo úplně jako úžasný, i co se týče prostě cateringu tam a všeho, fakt úplně jako hrozně hezky postaráno a vlastně fotili jsme kampaň na šperky. A ty šperky jsou nádherný a mně se líbí, že ty šperky jsou i cenově dostupný, takže vám to můžu hezky doporučovat. Ale zároveň si tam ten, kdo chce, najde i takový jako dražší kousky, takže fakt je to takové spojení všeho. A my jsme tam fotili vlastně několik looků vlastně na každé období, takže Den matek, Valentín, Vánoce, léto. A fakt to bylo hodně různorodý, každý styling byl jiný a fakt to bylo skvělý. Bylo to teda hodně i náročný. Bylo to prostě od 8 do 6 do večera a fakt to bylo náročný a ten výsledek stojí za to. No a já jsem věděla, že to bude vlastně na prodejnách, takže jsem se jela včera podívat do Brna, stejně jsem tam musela pracovně a viděla jsem to na vlastní oči a úplně se mi chtělo plakat. A protože vidět to takhle na vlastní oči, to je prostě wow. Já jsem si, že ještě teď že o tom mluvím. Já už jsem vlastně viděla třeba billboard v Praze, viděla jsem tam dokonce i pohyblivou jakoby reklamu, jakoby video a teď jako člověk prostě jede autem a já jsem to nečekala, že to tam bude, že jo, a já jsem jela, teď jsem to tam viděla a říkám, ježiš, to jsem já. A já tak jako nestihla jsem na ně vytáhnout telefon, nic, takže vím, kde to je, takže až pojedu do Prahy, tak se tam pěkně vyčíhám ty místa a nafotím si to, protože já jsem vlastně hrozně vděčná za tohleto a samozřejmě, nebo nějakým způsobem jsem jakoby i pyšná na sebe, že něco takového člověk jakoby dokáže a splní si takovej ten svůj možná dětský sen. Takže to bylo prostě úplně boží a nejvíc boží bylo, když jsme tam prostě přišli s Mijunkou a Mijunka říká, to je maminka. A to je prostě boží, to je prostě to. Takže to byly moje poznatky ze včera. Jsem z toho byla prostě úplně nadšená a pořád to tak jako ve mně je. No, tak jsem se chtěla trošku jako pochlubit. Tak doufám, že až to někde uvidíte, tak mi dáte vědět. Napadlo mě třeba, že bych šla ohledně toho udělat i nějaká soutěž, ale to se samozřejmě musím domluvit s nima, jestli by tomu byli otevření nebo ne. No, každopádně, teď se jdeme teda vrhnout na to zimní oblečení, který musím tamhle za tím foťákem vzadu. Jsou 1, 2, 3, 4 pytle. No, bože. A potřebovala bych aspoň 3 věci z toho prostě fakt jako dát pryč, protože se mi to sem jinak nevejde, protože jak mě znáte, tak už samozřejmě mám v plánu nějaké nové kousky z nových kolekcí, protože jsem toho tváří, tak ještě aby ne. Takže to potom není kam dávat samozřejmě. Takže no, vzhůru do toho. Tak jo, tady jdem dát všem šatům bye bye. Tyhle bych mohla mít třeba podle mě na Silvestr, ale my moc na Silvestr nic neplánujeme, takže asi nic. Tak už se těším na léto, až zase tady protřídím, protože mám pocit, že se tady zase něco nakupilo a hlavně jsem si sama sobě dokázala, že spoustu kousků jsem na sobě vůbec neměla. A nebo třeba jenom jednou. Takže si myslím, že je tím pádem moc nepotřebuju.
Nějaká zimní dovolená nás taky asi moc nečeká, nebo zatím to teda v plánu nemáme. Takže, no, když tak to budu lovit někde z pytlů. Tygří, můj oblíbený. Černý s lyžařema. Tady červený s pusinkama. A jelikož letos hodlám dát asi pryč červenou bundu, tak asi i červený s pusinkama půjde o dům dál. Černý kamínkovej, tak toho se nezdám nikdy. To je moje láska. Tady ten s těma hvězdičkama, ten taky miluju. Tak tu máme šponovky. Akorát se obávám, že mi budou velký, protože jsou to 38 a já mám 36 letos, takže šponovky asi půjdou též dál. Kalhoty se zlatým, tak to ještě uvidím. Další tričko, jako těch mám fakt požehnaně, ale já v nich chodím celou zimu. Takže, a to už jsem jich spoustu dala pryč, protože to fakt jako nešlo. Růžovák, oranžovák, no. Uvidíme. No a tyhle červený jdou taky teda letos o dům dál, protože už mi není oranžová bunda, teda červená bunda, takže bych to úplně nevyužila. A nějak tady toho chybí. Bílé Goldberg se třpitkama. Myslím, že to taky půjde dál, protože mám v plánu si letos pořídit další 38. No mě trefí. No tak já si letos musím pořídit nové šponovky, protože všechny 3, co mám, tak musím dát pryč, protože jsou mi velké. Tady máme bílý, ty jsou 36, tak to je dobrý. Bílá, s mýmkou. To jsem na to zvědavá. První část. Tak. Můj oblíbený kožíšek Goldberg. On takhle nevypadá, ale je skvělej. Bože, a jak je teplej. Ten fakt jako zbožňuju. A už se těším, až si ho vezmu na sebe. Tak, toto je nějaký kožich zamotaný. A už vím, to je takový ten velký bílej kožich ze Zary. Plně jsem zapomněla, že ho tady mám. Kožišníky. Musím to tady potom nějak trošku přeorganizovat. Kožišník číslo 2. Ten je boží, hlavně ta barva. Ten mám z minulého roku nový. Ještě jsem neměla tolik příležitostí ho vynosit. Takže se těším. Jsem stále udýchaná. Tady můj zlatý spacák z Goldbergu. To vidíte? Velký zlatý kabát, ale já ho vždycky nosím, když je ten největší nečas. Protože je v něm strašně teplo a je fakt jako hodně dlouhej. A myslím si, že brácha si ze mě dělal srandu,
že vypadám a jak když vás najdou někde v lavině a tak vás zabalí do takového toho alobalu a někdy je i zlaté, třeba, nebo ještě po maratonu, když třeba doběhnete, tak přesně tak prý vypadám. Ale nevadí mi to, hlavně, že mi je teplo. Tak tu mám ještě jeden kožíšek. To je Sportalm. Ještě s cedulkou. A jelikož letos mám dostat nový, tak s tímhle se asi teda taky rozloučím. Jsem ho pořádně ani nestihla minulý rok vynosit. Pytel číslo 2. Strašně těžký. Tak. Kombinéza Sportalm. No to jsem úplně zapomněla, takže jsem ráda, že když jsem se letos rozhodovala, jestli overall nebo jako kombinézu, nebo dvojdílný, tak jsem se rozhodla pro dvojdílný, protože mi došlo, že mám vlastně těch overallů docela hodně. A že bych chtěla na to lyžování zase něco trošku i praktičtějšího a jinýho. Tak, tady je druhá moje kombinéza z Goldbergu. Ta má takový ty velký rukávy. Tu zbožňuju. Ona je sice hodně extravagantní a občas na mě lidi blbě koukají, ale prostě já jsem ráda jiná na svahu. Panebože, další černá kombinéza. Taky Goldberg, ale jednoduchá. No tak já jsem teda minulý rok hodně zapomněla. A jsem ráda, že teda letos jsem se rozhodla pro barvu pořádnou, protože je všechno černý nějaký. Tak, klasická černá bunda, taky Goldberg. To byla asi moje úplně první Goldberg, kterou jsem si pořídila. To nebylo tenkrát ani na spolupráci, tu jsem si kupovala i sama. Hrozně jsem ji chtěla. Je to taková nejklasičtější bunda. Ona má teda někde i kapucu. Tady. Tady má kapucu. Tak, já vám jenom chci říct, že jsem úplně spocená. Teď se snažím být rychlá. Musím jet za chvilku pro Mijunku do školky. A mám ještě jednu schůzku. Tak. Moje Kill Bill. Kombinéza. Taky Goldberg. Je to fakt Kill Bill. A já tak koukám, mi tady chybí asi 2 bundy Sportalm. A za boha nevím, kde jsou. A pytle už nemám, ještě možná dole. No, to je ta červená, co jsem říkala, že ji musím dát pryč. Strašně mě to mrzí, protože jsem mamce pořídila úplně stejnou, takže máme stejné. Ale já ji prostě nezapnu už přes prsa, je mi taková hodně těsná. Takže mě to mrzí, ale bohužel nedá se svítit. Ach, a tady tahle láska oranžová z minulého roku. To si asi všichni pamatujete. Tak. Takže jsem přišla na to, že mi teda něco chybí. Tak to jdu pohledat. A vlastně ještě mám tady tu novou černou bundu, tu jsem vám ukazovala letos hodně. No, takže se mi fakt vyplatí, když trošičku to tady oživím barevně, protože to je jenom černá a pak zlatá, pak je tam teda ta žlutá a oranžová, no, ale jinak já bych hrozně chtěla nějakou modrou, ale letos se mi tam moc nelíbí modrý kombinace, takže doufám, že příští rok
Bože, jsem vyřízená. No a potom tu mám samozřejmě moonboty. A ty třpytkáče, černý, nízký černý, oranžovo-modrý, hnědý, zlatočerný speciální kolekce Goldberg, to mám k tomu kabátu, celozlatý, jinak stříbrný, takže si myslím, že ty jinak stříbrný, abych jako, mám tady dvoje stříbrné. Schválně, který se vám líbí víc, jestli tady ty třpitkatý, anebo tady ty klasické. Já jsem asi teda možná pro ty třpitkatý, protože jsou trošku jiný. Tím pádem bych tyhle mohla posunout. A potom tu mám ještě červené. A jelikož dávám pryč červenou bundu, tak ty asi teda taky dám pryč. Teď právě, když tady vidím ty boty, mi dochází, že jsem trošku blázen. Protože jsem našla ještě krabici. Jsem měla přestěhovat někam, kde je furt zima, protože to tady v životě nemám šanci unosit. A tam jsou světlé. A šedé. Ano, jsem trošku uchyl. Ano, jsem trošku blázen. Ano, možná jsem trošku nemocná. Mám to prostě ráda. Takže, to je rozhodnutý. To jsem teda říkala, že půjdou pryč červený. A tady udělám místo, protože tam chudáci už další nevejdou. A já si myslím, že když jste viděli moji uchylku, tak je vám úplně jasný, že letos přitáhnu nějaký další. A máte mě rádi i tak, ne? I s mojí uchylkou. Zase je dobrý, že se umím s některýma rozloučit a posunu je dál. Ach, bože. Tamhle nahoře je ještě obrovská krabice čepic, rukavic. A tamhle je plný šuplík, kde je asi 6 brýlí lyžařských. A nebudu vám říkat, že se letos chci pořizovat další, že? No nic, abyste mě úplně nezavrhli a měli stále rádi, tak v tomhle šílenství budu pokračovat sama. Hlavně musím spěchat, protože se musím dát dokupy a letět pro Mijunku. Každopádně vám potom ukážu, až mi dojdou nějaký ty nový kousky a společně se na to podíváme. Já jsem přilítla z fitka a už asi už to bude 14 dní, tak jím krabičky, protože absolutně, jako přiznám se, že absolutně jsem nestíhala jíst, bylo toho prostě hrozně moc. A bylo to znát, hrozně moc cestování a pak prostě přilítnete domů úplně vyřízený, tak šáhnete prostě po něčem, co je v lednici, splácáte to, pak je vám akorát blbě. Teď já ten žaludek mám fakt jako hodně citlivý a prožila jsem si prostě svý, takže říkám, ne, takhle to už to nejde. Takže jsem si domluvila krabičky a musím říct, že to je to nejlepší, co jsem mohla udělat, protože kdykoliv přijdu domů, tak tady mám to jídlo, jen si to prostě ohřeju nebo něco. Když chci, tak si to dám hezky i na talíř, ale teď jsem fakt jako jenom rychle přilítla a rychle se musím najíst, za chvilku přijde pán na internet, tak tady ještě musím poklidit a pak zase jdu pro Mijunku a jdu do Ostravy. Takže to je hrozně super. A nemám to z důvodu, abych jako hubla nebo podobně, ale spíš, že chci jíst jako fakt pravidelně a nějak jako prostě vyváženě do toho, prostě jsem pořád v pohybu a ještě chodím cvičit, takže je fakt hrozně důležitý
mít ten příjem prostě. Takže vy víte, že já miluju vaření a podobně. Ale prostě pokud na to vaření není čas, tak je to prostě šílený. Teď jako já jsem poslední týdny skoro vůbec nebyla doma, takže ani jako moc nenakupujete domů, takže to je prostě takový, no, takový na prd, takže tohle mě fakt jakože zachránilo. A hlavně jsem to dala i partnerovi, takže nemám výčitky, že nevařím, nebo takhle. A on je spokojený, protože chtěl zhubnout. Takže tak. No nic, ještě jenom jsem vám chtěla ukázat. Tady jsou všechny věci, co jsem včera vytřídila. A ty zimní věci, musím to dneska poslat. Tak mám radost. A do toho ještě vedle v chodbě je další hromada, to zase vezu sestřence na Slovensko a mamce. Takže jsem hrozně ráda, že jsem zase část vytřídila a to ještě tam jsou další 2 obrovské krabice věcí po Mijunce. K tomu se musím taky dostat. No a teď ještě nechci moc mluvit o Vánocích. A vánoční dárky a tipy si dáme zase příště, tomu udělám vlog opravdu jenom takovej vánoční. Ale já vlastně každý rok, a to je takový jako asi tip třeba i pro vás, tak já každý rok vlastně se snažím udělat radost dětem z dětského domova a vlastně, teď nevím, kam jsem si to dala, tady. A vlastně existuje stránka Milý Ježíšku a tam vlastně si vyberete přání nějakého dítěte, které chcete a koupíte mu tu věc, pošlete to a mně to přijde hrozně hezký. Takže jsem si říkala, že bych vás tím třeba trošku inspirovala, kdybyste chtěli udělat dobrou věc. A já si to zrovna teď tady otevřu a podíváme se na to, zkusíme třeba něco vybrat. No, tak. Nečekala jsem, že mě to takhle rozloží trošku. Ty video. No, jako nejhorší je, že... To musím položit. Že prostě nejde vybrat jedna věc. Že prostě bych chtěla udělat radost samozřejmě všem. A to nejde. No, ježišmarja. To si potom člověk uvědomí, jak se vlastně asi má dobře. A jsem si úplně sobě tak jako v hlavě promítlo, jak prostě Mijunka má všechno. Ježiši Kriste. Podle mě přicházejí moje dny, tak proto jsem taková. No, dobrý. No, takže pokud chcete poplakat a zároveň udělat něco hezkýho, tak tady máte tip. Bych určitě chtěla si vybrat aspoň 2 nebo 3 děti a udělat jim radost. Protože, jak říkám, tam si třeba někdo prostě přeje teplákovku a já vím, si každý týden koupím prostě nespočet nového oblečení a tohle asi jako důležitější, no, takže dejte vědět, jestli třeba se do toho připojíte se mnou a jestli uděláme takhle někomu hezčí Vánoce. Myslím si, že radši oželím pár dárků pro partnera a pro nás a já nevím co všechno. Budu mít takovej lepší pocit, takže ježišmarja, no. Teď to dělat nemůžu, protože ale udělám to.
udělám to večer, sednu si k tomu a něco hezkýho vybereme a hned třeba zítra s Mimkou to půjdeme koupit, abychom to mohli co nejdříve poslat. Ježiš, já vypadám. Je to hrozný. Proto prostě mě to vždycky úplně, když pomáhám třeba těm útulkům a tak prostě já mám pocit, že mě to tak jako úplně psychicky rozebere. Vždycky samozřejmě mám strašně dobrý pocit, že někde pomůžu, udělám radost a podobně, ale jsem hrozně špatná z toho, že nemůžu pomoct všem. Takže možná na to nevypadám, ale já jsem jako hodně citlivá dušička. A tak, no. No nic. Nechci to úplně tady mít negativní a pochmurný, ale i to k tomu prostě patří. A vůbec jsem nečekala, že mi to takhle rozsekla. Až jsem jela z toho fitka a říkám, jo, tohle chci udělat, uděláme to prostě spolu, ať vás inspiruju taky k něčemu takovému, ať uděláme hezkou věc a vůbec jsem nečekala, že se takhle z toho sesypu. Já jsem zvědavá, co mě čeká ještě večer. No tak, já jsem si teda nakonec vybrala, myslím si, že 5 dětí a nakoupili jsme jim dárečky. No, byl tam vlastně, myslím si, že to byl 5letý chlapeček a ten si přál interaktivní globus. Takže jsem mu pořídila interaktivní globus a vypadá teda krásně. Koukala jsem, že takovej pořídíme asi potom i Mimce, ale je o 4 let, tak je to zatím zbytečný. Ale tak, ten máme. A potom tam byl 2letý Kubík, který si přál vlastně takovou tu elektronickou tušku a chtěl to s nějakýma písničkama, že si moc rád zpívá. Takže jsem mu vlastně vzala takovouhle nějakou základní sadu a k tomu právě ještě zpívánky. Takže doufám, že bude mít, že mu to udělá radost. A pak tam byl vlastně další chlapeček a ten si moc přál takového toho mluvícího plišáčka, nebo který dělá nějaký zvuky a podobně. Já si myslím, že pro děti, kteří třeba nemají sami zvířátko, je to takový vynahrazený, dá se říct. Takže Mimka vybrala takovýho pejska, jmenuje se Maxík. A dělá nějaké povely, má tam kostičku a má tam vlastně mističku a tak, takže doufám, že udělá radost. Takže to máme takhle. Potom tam vlastně byla vlastně už holčina starší, která asi chodí teď možná na základku, na střední, myslím si, že už možná i to by kecala. A že si moc přeje zlatý náramek, a že ona to tam i psala, že vlastně kamarádky kolem ní mají spoustu šperků a ona vlastně nemá žádný a že by chtěla aspoň nějaký právě náramek zlatý nebo něco takového. Takže kam jinam taky proto jít, když jim teď momentálně dělám tvář. A ty šperky jsou nádherné. A je zabalený. Tak vám ho nemůžu ukázat. Ale je krásný a má tam takové srdíčko uprostřed s kamínkama a takový jemný zlatý řetízek a fakt vypadá moc hezky. Takže to máme toto. Jako poslední tam byla vlastně taky nějaká holčina, která by si, že se moc ráda maluje a přála si právě nějakou sadu malování a tak.
tak jsem naběhla do Sephory a měli tam takovou krásnou sadu, kde je vlastně 6 nějakých produktů. Teď koukám, co tam je. No, vypadá to, že tam je oční linka a asi lesky narty, 2 lesky narty, a tvářenka, řasenka a lak na nehty. A pak tam byly ještě takový krásný oční stíny. A k tomu jsem říkala, že ještě dávám spoustu i vlastně nerozbalených třeba věcí, co jsem dostala od vlastně YSL Beauty. Tak jsem říkala, že by to určitě udělalo radost, třeba nějaký právě takový krásný lesk nebo tak. Takže to mám další, takže vlastně 1, 2, 3, 4, 5. 5 dárečků, no a vlastně zabalím to dneska. A dáme k tomu ještě přáníčko s Mijunkou nějaký hezký a pošleme to. Mám radost, že uděláme něco hezkého. Musím říct, že i když jsem to vlastně platila, tak jsem z toho měla takový dobrý pocit, že prostě člověk má dobrý pocit z toho, že kupuje vlastně ten dáreček a že to takhle ještě někomu dělá radost. Takže to mě tak jako zase zahřálo u srdíčka, doufám. Asi by bylo nejlepší, že to dva samozřejmě člověk těm dětem mohl předat třeba, ale tím, že to je od Ježíška, tak mám pocit, že to je fajn. Vlastně nevím, jestli jim budou moct předat jakoby asi těm dětem, co věří na toho Ježíška, jestli jim můžou předat třeba ty dopisy, ale tak napíšeme, že to je Ježíšek z Olomouce, no. No, takže já to jdu zabalit a musím si, že si to zase klasicky pobrečím a vidíte, už jsem lepší. Ale musím říct, že když jsem to kupovala, tak jsem měla tak jako na kahánku, ještě když jsem si četla ty dopisy k tomu, jakoby těch dětí, tak to bylo tak dojemný, že no, viděli jste to. takže to chci co nejdřív poslat, aby to vlastně, myslím, že tam je nějak ta lhůta do příštího týdne, aby to došlo do toho dětského domova, protože vlastně to přání máte v rezervaci, aby oni to, když to Ježíšek nesplní, tak aby to mohli předat někomu jinému. Tak jsem ráda, že z těch nespočet a vlastně přáníček, co tam bylo, jsem aspoň těch 5 teda takhle mohla splnit. A možná se tam potom ještě podívám a třeba nás něco hezkého napadne a bylo to hrozně těžké vybírat, protože jsem chtěla splnit úplně každý přání, ale vím, že to úplně nejde. No a tak jak jsem říkala už minule, bylo by fajn, kdyby třeba taky jste se tam podívali a kdyby aspoň pár z vás se takhle inspirovalo a třeba tam něco hezkého našli a splnili někomu přání, tak si myslím, že to je to nejkrásnější, co tady vlastně to video, jaký poselství to mohlo mít. A ještě tu mám jeden tip. A když už jsem darovala vlastně dětem v dětském domově, tak jsem se rovnou i rezervovala přáníčko a jmenuje se to vlastně Ježíškova vnoučata. A posílám právě takhle přáníčko nějakému pánovi do domova důchodců. A až si k tomu chci sednout, než chci všechno poslat, a pak si k tomu chci sednout a ještě se pokusím tam najít, protože tam byly krásná přání. A až mě to zase dojalo, protože a na rozdíl od těch dětí, ty starší lidé si přejou spíš takové zážitky a takové. No, jsem si u toho samozřejmě poplakala, takže tohle je to nejmenší, co můžu udělat. Doufám, že to pánovi udělá velkou radost a třeba vás to inspiruje taky. Já to teda zabalit a to ještě musím najít, kde mi ta paní posílala právě adresu. Jsem právě říkala, že to nebudu úplně zavírat, protože bych chtěla ještě koupit nějaký hezký přáníčko a napsat něco hezkého pánovi. A je to hrozně hezký i vlastně z toho domova důchodců. Vlastně když jsem potvrdila to přání, tak mi hned volala paní a moc mi děkovala
a že mi potom pošlou fotku, tak je to takový jako hezký. A no, dojalo mě to, no, tak je to takový, říkám, tam fakt ty přáníčka byly prostě vlastně tak dosažitelný, splnitelný a ve finále to byly prostě zážitky, levné věci, že si říkám, tyjo, jako a pojďme všichni každému takhle splnit přání, teď by to bylo úplně krásný. A jim to udělá takovou radost, takže já si myslím, že to je fajn, že se o tom možná málo mluví, anebo aspoň já jsem o tom jako moc tak jako neslyšela. Furt se doporučují takový dárky, jako co kupte dětem, co kupte partnerovi, ženě, ale myslím si, že když každý oželíme jeden dáreček a uděláme takhle jakoby radost někomu, tak si myslím, že to prostě je super. Takže já to jdu zabalit a musím dneska všechny ty balíky odvést. Mám tam vlastně ještě ty do toho dětského domova a teď tady tenhle ten. A říkám, příští týden si k tomu ještě sednu a pokusím se tam ještě něco splnit. Tak doufám, že se vám to líbilo a těším se na další video, protože už ho mám připravené. Já už klasicky zase v procesu. A jeden velký kolotoč, pár dní doma a už zase je tady kolotoč. Takže děkuju a budu se těšit na komentáře od vás a doufám, že jsem vás inspirovala a uděláte radost společně se mnou.